dobře, dobře, dobře. Já vím, ale ne, jednak to tady opravdu, my tady s váma ještě po nějakou dobu pobudem, ale hrát. My jsme to čekali. My tady pobudem, ne, že jsme to čekali, ale my tady pobudem, myslím, i budeme balit ještě hodinu tady nebo dvě, ale stejně to tady musí v 12 skončit, aby to příště mohlo být. A já vám strašně děkuju, máme tady pro vás, nemáme, my nemáme, my jsme měli skončit. Ale chcete ještě jedno? Pane Bože, tak dáme něco v tomhle stylu, kde jsme vlastně končili, dáme si Glóriu 2 takzvaně. Bez slov, ta písnička se jmenuje, tak pojďte si s náma zaspívat, dáme si to na rozloučenou, ale opravdu, dneska ty hlasitky, dneska je to náročný, protože dneska jsme hráli 4,5 hodiny, je to opravdu těžký, ne? Takže, ale vy si to zasloužíte, naprosto si to zasloužíte. Čekali. A tentokrát si myslím, že už by bylo dobrý skončit jako nejlepší. Že co může být lepší, než to, co jsme teďka, co se vy dneska tady teďka předvedli, už to lepší dát nemůže být. Nebo! Může to být lepší? Tak to jsme nečekali. Tak ale opravdu už poslední písničku dáme.
Já myslím, je to hodně těch písní, ale dáme aspoň splním jedno přání, jedno aspoň splníme, takže na to. Přátelé, já prostě ještě jednou chci poděkovat tady Mírovi Maškovi, ještě jednou, protože já jsem hrozně rád za to, že dneska tady s váma můžeme být. Co všem, já tady vidím ty tváře vaše. Určitě, my se neloučíme vůbec, protože my se uvidíme buďte za týden nebo hned za měsíc k tomu Chebu, nebojte se, že se na vás vykašlem, ale bohužel toho 16. bude jeden z posledních koncertů tady na okrese, tak možná v Mariánkách a potom asi až příští rok, takže využijte toho 16. září, ať budou třeba pana Prakaře, tam se uvidíme, tak přátelé, jdeme na to. Jedeme na šňůr do USA, tak se nesmíte zvolit. Tak se nezlobte, opravdu těch písniček, hlavně ty hlasivky už nemůžou, nejhorší, že ty hlasivky opravdu, no to není prdel, to není sranda. A my půjdeme zítra do Kauflandu, tam se koupíme, takže v pohodě. Já nevím, my vás nechceme hecovat už, my ještě hlasivky už přeskakujou, ale nechceme, ale chci se vás zeptat, opravdu se chci zeptat. Chcete ještě jednou? Ne, tak to musíte víc trochu. Chcete ještě jednou? Tak dobře, tohle to mě přesvědčilo. Ale my máme poslední písničku, opravdu těžká věc je to. Je to těžká věc na hlasivky. Dáme si to snad zítra, snad příště, určitě se to hodí. Takže příště se uvidíme, přátelé. A
opravdu, opravdu poslední píseň je to, myslím si, že... Můžete si s náma jen zaspívat, pojď rád! Ty hlasitky končí dneska, ale myslím si, že se brzo uvidíme, přátelé. Děkujeme vám, moc vám děkujeme za všechno. Ahoj! Čau, čau. Opravdu už je konec, nezlobte se, ne? Ale my jsme se rozdali pro vás, protože vy se zasloužíte. Ale ty hlasitky bohužel už neslouží, tak ahoj! Ahoj!